Tak to. Místa má taková zmrzlá. Spíš, jak kdyby nebyla úplně dokonale upravená, člověk. Tam jedný tí zatáčky, to bylo jak kreter. To. Díra. To bylo tam ještě jistý. Co? Tak jo, počkáme asi na Verču. Nadřený, ale hezká sezdovka. Ten začátek byl nejlepší. Teďka to bylo tak na půl, ale... No, řeši byl dobrý. Míša jede. Počkáme na Veru? Jo. Už jede. Jako dala zabrat, bylo hodně takových přemrzlých. Oh yes, krem zapla. Look at that, husky snow, where don't you eat a yellow snow? Dobrý den!